Prázdniny jsou ve své polovině a s tím souvisí i spousta výluk v Praze. Díky nižší přepravní poptávce je možné konat i výluky většího rozsahu, kterých už také několik proběhlo. Červencový expres je tady. Na začátku července tu byla 9denní výluka metra. Konala se opět v nejstarším úseku trasy C, tentokrát mezi stanicemi Rostyly a Pankrác. Soupravy metra jedoucí z centra byly ukončeny na Pražského povstání a dále na Pankrác jezdila kyvadlová souprava. Mezi Hájema a Rostyly jezdily dvě kyvadlové soupravy, každá po jedné koleji. Náhradní doprava byla tentokrát vyřešena velmi dobře. Zavedeny byly tři linky, z nichž každá měla svůj poměrně velký význam. Základní spojení zajišťovala XC z Rostyl na Pražského povstání, která obsluhovala všechny stanice metra po cestě. Druhá linka XCR byla vedena taktéž mezi Rostyly a Pražským povstáním. Avšak jela po magistrále, neměla cestou zastávky a jízdní doba byla téměř stejná jako při jízdě metrem. A třetí linka, označená 800, jezdila pouze ve špičkách pracovních dnů. A to v trase Háje až Pražského povstání s tím, že kromě konečných stavěla pouze na zastávkách Mikulova a Chodovská tvrz. Důvodem této výluky byla výměna výhybek na Kačerově. Na tramvajové výluky byl červenec velmi štědrý. Nejprve si uveďme zahájení druhé etapy výluky na Spořilově a v Michli. Protože o prázdninách běžně nejezdí linky 4, 6 a 13, tak už se týkala pouze jedenáctky. Ta byla oproti minulé etapě zkrácena do zastávky pod Jezerkou, kde staví v pravidelných zastávkových ostrůvcích. Také autobusové odklony se změnily. Ulice u Plynárny byla již otevřena alespoň v úseku mezi ulicemi Michalská a Nadviným potokem. Avšak kvůli rekonstrukci mostku přes Botič byla zase uzavřena část Nuselské ulice. Linky 124 a 139 tak byly odkloněny ulicí Nadviným potokem necháním zastávek pod Jezerkou a Kloboučnická. Linka 150 je všemi spoji celotýdenně ukončená na Kačerově a 196 na Michalské. Odklon linky 188 a linka 206 zůstaví beze změny. Další etapa nastane po skončení prázdnin a podrobné informace budou pravděpodobně v příštím nebo zářijovém expresu. Další dvě tramvajové výluky proběhly v samotném centru města. První z nich byla mezi zastávkami IP Pavlova a Karlovo náměstí. Konala se ve stejné době jako již zmiňovaná výluka metra C. Desítka byla odkloněná do zastávky pod Jezerkou místo jedenáctky, která zase jezdila přes náměstí Míru a Vršovické náměstí na Kubánské náměstí. Linka 16 byla odkloněná na Zvonašku a 22 přes Albertov a Otakarovu. Aby nebyla oslabena doprava v Řepích, zavedly se náhradní linky 34 a 36 ze sídliště Řepy nebo Kotlářky do centra. Náhradní dopravu zajišťovala autobusová linka X22 v trase náměstí Míru, Lazarská a Karlovo náměstí. O státních svátcích 5. a 6. července byla dokonce uzavřena celá křižovatka Karlovo náměstí, takže všechny linky, které tam projíždí, byly odkloněny po nábřeží a Myslíkovou ulicí, kterou v tu chvíli jezdilo celkem 7 linek. A k tomu byla zavedena i autobusová linka X24 z Lazarské na Ostrčilovo náměstí. A další tramvajová výluka proběhla mezi zastávkami IP Pavlova a náměstí Míru. 22 byla odkloněná přes Nuselské schody a nádraží Vršovice, 16 ze Šumavské na Čechovo náměstí a 10 na Kubánské náměstí. Náhradní linka 36 byla vedená ze Zvonařky na IP Pavlovu a dále po trase linky 10 na sídliště Řepy. Náhradní autobusová doprava X10 jezdila mezi zastávkou IP Pavlova a dočasně zřízenou zastávkou Blanická ve stejnojmenné ulici, ve které zastavovaly i tramvaje. I drobné změny postihly v červenci Prahu. Nejsou však nějak veliké, většinou jenom úpravy spojů na některých linkách. Asi nejvýznamnější změnou je prodloužení minibusové linky 194 na Malostranskou, čímž opět vzniklo přímé spojení Starého města s Malou Stranou. Na přívoz P2 byla nasazená nová kapacitní a bezbariérová loď Baba, která pojme až 40 cestujících a nastupuje se do ní mnohem snadněji než do původního plavidla. Podobné lodě by v dohledné době měly vyplout i na přívozy P1, P5 a P6. Víte, co se stalo s tramvají Evo 1, která byla letos v únoru testována v provozu s cestujícími? Přece jenom se našel zájemce, který si ji koupil. Teď už tedy patří dopravnímu podniku měst Mostu a Litvínova. A tak jezdí v těchto městech. A to je pro dnešek vše. Užívejte si dále prázdniny a za měsíc u dalšího expresu. Ahoj.